Horká planeta. Hall Clement. Vítr, který z přistání lodi Albireo málem udělal místo matematického cvičení katastrofu, stále rozezníval kýlovou plochu a přistávací podvozek lodi do zvláštních melodií, když Schlossberg sestupoval na palubu číslo 5. Ty zvuky ho nějak zvlášť neznepokojovaly, spíš mu neustálé seismické záchvěvy znechutily používání žebříků. Právě teď byl ale schopen ignorovat obojí. Byl zvědavý, i když si nedělal velké naděje. Tak co, Joe? Co je na posledních záznamech na páscích? Zase jako obvykle? Mardikian, geografik, pokrčil rameny. Prostě to, co jeden může očekávat. Na planetě, kde je aspoň jeden seismický otřes každých 5 minut na každých 100 km². Víš dobře, že jsme sestavili dobrý program seismického průzkumu, ale když jsme kecli dolů, brzy jsme zjistili, že se nedá provést. Udělali jsme naprosto všechno, co se pro popis přirozené seismické aktivity dalo. Spíš, že jsme nějakou úplnou náhodou sebrali i většinu pásek, který se původně měly použít pro ostatní průzkumní projekty. Máme spoustu bezvadných informací, který můžeme na Zemi nasypat do počítačů, ale bude třeba hodně výpočetní kapacity, abychom v tom našli nějaký smysl. Schlossberg přikývl. Nebylo třeba nic dodávat. Jeho astronomický program patřil mezi jeden z těch, které utrpěly přesunem pásek pro potřeby seismického průzkumu. Jenom jsem si říkal, co kdyby, řekl. Každý máme nějakou teorii o tom, proč se na Merkuru během několika posledních desetiletí vyvinula atmosféra, ale myslím, že studenti na Zemi přejdou na to, která je správná, podstatně dřív než my. Já přijímám nevyhnutelné. Žijeme ve vesmíru, který je jako šachy. Platí tu pár jednoduchých pravidel, ale možnosti jejich kombinací jsou nekonečné. Bylo by to krásné aspoň občas znát pár odpovědí. No, to by bylo. A vzato kolem a kolem, já zrovna teď nějaký potřebuju. A to od tebe. Jak daleko mají k dokončení ostatní výzkumné programy? Nebo aspoň to, co z nich zbylo? Já jsem prakticky skončil, odpověděl Schlossberg. Ještě mám nějaké přístroje zapnuté, aby monitorovali slunce. Čistě pro jistotu. Ale všechny výsledky revidovaného programu jsou na páskách. Dobrý. Tome, má nějaký smysl ptát se tebe? Biolog se ušklíbl. Ukázali mi 216 různých vzorků kamení a prachu. Podrobně jsem prozkoumal 12 krystalických struktur, které aspoň trochu vypadaly jako vegetace. Nic nebylo živé, ani to neobsahovalo nic živého podle standardů, které jsem byl schopen vymyslet. Mardikianovo gesto si bylo možné vyložit jako projev porozumění. Kamilo? Můžu všeho nechat právě tak dobře teď, jako kdykoliv jindy. Stejně nebudu hotová. Pásky neukazují žádný velký rozdíl. Aspoň já je nevidím. Ale ráda bych věděla, kolik metráků vzorků mi povolí vzít domů. Eilen? Místo, aby položil přímou otázku, Mardikian na stratigrafku jen krátce pohlédl. Kamery to říkají za mě, ale docela bych užila ještě pár záznamových pásek, pokud by vám zbyly. Už nemám ani jednu. Tak dobře, zůstávám jenom já, zloděj pásek. Poslední jsou teď založený v seismografech a zapneme je asi tak v 17 hodin. Traktory vyrazí na poslední okruh v 16:00 a měly se vrátit asi tak za týden. Tak, veliteli. Dokážete z toho spočítat, jakou váhu šutráků asi tak můžeme vzít sebou? Kapitán lodi Albireo přikývl. Dost přesně. Zatím jsme o tom moc neuvažovali, protože během času už bylo jasné, že nenajdeme nic, co by zaplnilo prostor, kterým disponujeme. Přesně to můžeme spočítat tak během hodiny, ale už teď můžu říci, že budeme mít místo tak na 1,5 tuny nákladu. O to se vy tři můžete podělit. Ideální doba k odletu nastane za 310 hodin. Jak dobře víte. Buď tu dobu přečkáme tady, nebo se můžeme přesunout na oběžnou dráhu a pozorovat. A to v zásadě kdykoliv.
Myslím, že jste už s výzkumy skončili, ale je to na vás. Je mi celkem jedno, jestli je mi špatně ze stavu bez tíže, nebo tady z těch otřesů, prohlásila Kamila Barketová. Ale pořád se mi nechce věřit, že se celá planeta třese jako Sulc úplně stejně jako to místo, co jsme se vybrali. Willard Rosen se usmál. Ve výzkumníci jste mi řekli, že mám přistát až potom, co jsme 10 dní lítali na oběžné dráze a vy jste mapovali tuhle hromadu kamení. Posadil jsem vás přesně tam, kam jste si přáli. Jestli najdeme v nádržích tak 5 tun šťávy navíc, klidně vás přemístím kamkoliv jinam. Pokud se budete schopni shodnout, kde to má být. Ne, že bych chtěl říkat, moje vina to není, ale nic lepšího mě v této situaci nenapadá. Tak tady budeme sedět na zadku a čekat na poslední traktor, který přiveze ty drahocenný seismografický pásky. Budeme hrát piškvorky a přitom budeme cvakat zubama díky těm zasraným, promiňte mi to slovo, otřesům. To je teda vzrušo, fakt velký dobrodružství. Zajno, komunikační specialista, který skoro od okamžiku přistání neměl nic na práci, bručel dost otráveně. Jediný, kdo našel sílu mu odpovědět, byl kapitán. Jestli jste toužil po dobrodružství, tak jste udělal chybu, že jste se vydal zkoumat vesmír. Jediná vesmírná dobrodružství, o kterých vím, se odehrávají v historkách z druhé ruky, postavených čistě na dohadech. Lidé, kteří nějaká dobrodružství zažili, o nich obvykle nevyprávějí nebo vyprávět nemohou. Pokud doktor Mareny neobjeví na poslední chvíli bandu merkurských příšer, které přepadnou loď nebo unesou jeden z traktorů, tak se budete muset, je mi líto, obejít bez dobrodružství. Zajno se ušklíbl. To zní od kosmonauta docela legračně, kapitáne. Já jsem nemyslel zrovna nutně dobrodružství. Docela by mi stačilo, abych měl na práci něco lepšího, než se sázet, jestli příští zemětřesení začne už za minutu, nebo až za 5. Ještě jsem... Co jsme sem dopadli, nebyl užitečný ani k tomu, abych opravoval rádio ve skafandrech. Co takhle, že bych si aspoň vyrazil v jednom z těch traktorů na poslední projížďku. Já proti tomu nic nemám, odpověděl Rosen. Ale tuhle operaci po profesionální stránce řídí doktor Mardikian. Požaduji, aby jako řidiči jeli Spurová, Trackman, Hedgedon a Aileo, protože bez nich by se i malá technická závada proměnila v něco mnohem horšího než dobrodružství. Pokud si vzpomínám, k jízdě jsou určeni doktorka Hermonová, doktor Schlossberg, doktor Mariny a doktor Mardikian. Ale pokud je kdokoliv z nich ochoten nebo ochotna si to s vámi vyměnit, já docela určitě nebudu mít námitky. Radista se s nadějí rozhlédl po ostatních. Geolog a biolog zavrtěli hned, pevně a nesmlouvavě a oba současně hlavou, ale astronom chvíli uvažoval. Zajno ho upřeně pozoroval. No, možná to půjde, řekl nakonec Schlossberg. Co já potřebuji, je možnost měření větru, tlaku plynů, jejich teploty a složení po celou dobu cesty. Nečekal jsem, že se Země po odletu ze Země stane spíš meteorolog než astronom. A taky nemám úplně správný vybavení. Hergedon a Eilo mi pomohli něco improvizovaně slepit. A tohle bude první možnost, jak to vyzkoušet na temné straně. Pokud se s ním naučíš zacházet dřív, než bude čas odstartovat, klidně můžeš zaujmout moje místo. Zajno vykročil tak rychle, že vzhledem k nízké gravitaci na Merkuru málem opustil palubu. Doveďte mě k tomu, doktore. Myslím, že po domácku poslepovaný meteorologický záření budu schopný zvládnout. Jsou to svalnatý řeči, nebo mě chce někdo naštvat? Ozval se hlas, který zatím do diskuze nezasáhl. Zajno se trochu začervenal. Promiň, Luigi, omluvil se rychle. Já to tak nemyslel, ale stejně si myslím, že se s tím naučím zacházet. No, dejme tomu, odpověděl Ailo. Ale přesto si pamatuj, že to zařízení není dělaný k tomu, aby se do něj jenom mluvilo. Schlossberg mezi tím vstal a teď je přerušil. Tak jdeme, Arnie. Musíme si vzít skafandry, abych ti to všechno ukázal. Už je to venku.
Odtáhl radistu od průlezu na jedné straně místnosti a drsně ho postrčil dolů k motoru a východům z lodi. Chvíli oba mlčeli, ale jakmile byli mimo doslech paluby číslo 5, mladší muž zvedl hlavu a promluvil. Nemusíš do mě tak strkat, doktore. Já jsem opravdu nechtěl nikoho urazit. Luigi měl pravdu a já si o to koledoval. Astronom na chvíli zpomalil sestup. Víš, mě to ani nevadilo, vysvětloval. Ale ještě je před námi několik měsíců, po které budeme muset být všichni spolu a já nemám rád řeči, ze kterých mohou potom vznikat spory. Upřímně řečeno, necítím se ani úplně jistě kvůli tomu, že mám na palubě dívky, i když nejsem žádný nepřítel žen. Dívky? Nejsou... Jdou ve tvých stopách. I Harmony o 10 let starší než ty. Ale jsou to dívky pro mě. Co je zajímavější, jim nevadí přemýšlet o sobě jako o ženách. I doktorka Burkettová? Teda chci říct, já myslel... Včetně doktorky Burkettové. Tady, navlékni si skafandr. Možná bys měl vypnout mikrofon. Příštích pár hodin bude úplně stačit, když budeš poslouchat. Zajno to nějak nekomentoval, protože měl divný pocit, že ať řekne cokoliv, bude to špatně. Oba ještě jednou zkontrolovali jeden druhému skafandr. Pak se stoupili na další palubu k přechodovým komorám. Ty byly na stejné palubě jako fúzní zařízení, pod křídly a pod nádržemi s palivem. Ale nad hlavní pohnou jednotkou. Východy byly poměrně malé, člověk ve skafandr právě jen tak prošel. I když byl v kosmických lodích udržován poměrně nízký tlak vzduchu, větší dveře ve vchodech znamenaly i větší tlak na těsnění, uzávěry a panty. Otevíraly se malou plošinou, ze které vedl žebřík na povrch. Muži se na chvíli na plošině zastavili, aby si prohlédli krajinu. Ta se nějak podstatně nezměnila od chvíle, kdy ji viděli naposled. I když bylo možné, že tvar kráterů, sopek, několik mil odsud na severovýchod, byl teď trochu odlišný. Hluboké brázdy v úbočí, které vypadaly jako vytvořené vodou, ale ve skutečnosti byly vyplněny na kost vyschlým popelem, neustále měnily tvar, jak na ně výrony horkých plynů z hlubin vyvrhovaly nové a nové proudy lávy. Skalní ostruhy, ostré, zubaté, kamenné výčlenky, které z planiny trčely na nejrůznějších místech po obou stranách kuželovitých kráterů, vypadaly stejně mrtvé jako vždycky. Zajímavější už byl povrch planiny mezi Albirím a krátery. Mardikian a Schlossberg věřili, že jde o původní lávový povrch, pocházející z rané historie Merkuru, kdy v povrchových skalách ještě existovaly děkavější substance, které snižovaly viskozitu lávy, když byly roztaveny. Oba předpokládali, že značná část, možná převážná část, povrchu kolem rovníku byla zaplavena touto vysoce tekutou lávou, která pak schladla a vytvořila povrch hladší, než je většina lávových polí na Zemi. Nesnažili se ani odhadovat, jak dlouhou dobu už je láva schladlá. Oba si ale byli jistí, že Merkur trpí cyklickými obdobími přeměn, jak se teplo uvnitř postupně hromadí a pak uvolňuje. Teplo, které nevzniká rozpadem radioaktivních prvků, ale přílivovou energií. Oběžná dráha Merkuru je velmi excentrická. V periheliu se přívalové síly snaží planetu jakoby roztrhnout ve dví ve směru spojnice mezi ní a Sluncem, zatímco v aféliu je přílivová energie slabá a vlastní gravitace tohoto malého světa se snaží znovu obnovit jeho kulovitý tvar. Skutečná změna ve tvaru planety není velká, ale vznikají při ní velké síly, což i při relativně malých rozměrech znamená obrovské množství energie. Pokud tato energie nemůže uniknout a skály Merkuru nevedou teplo o nic lépe než pozemské skály, dochází k nárůstu teplot. Dříve nebo později, tvrdili vědci, musí se hlouběji ponořené skály roztavit a vytvořit magma. Toto roztavení části planetární hmoty ještě více posílí přílivové efekty, takže teplo se bude vytvářet stále rychleji.
Množství magmatu se pak shromáždí pod povrchovou krustou kolem rovníkového pásu, kde je nejsilnější vliv přílevu. Dříve nebo později se prorazí cestu na samotný vrch planety, takže nastane období intenzivní vulkanické činnosti. Vedlejším efektem je, že planeta získá dočasnou atmosféru. Tato teorie se zdála rozumná. Astronomové připouštěli, že vznikla už před dlouhou dobou a měla vysvětlit kdysi předpokládanou vulkanickou aktivitu měsíce. Výprava zjistila, že vulkanické změny se dají předpovědět podle specifických tvarů prasklin rozbíhajících se po hladkém povrchu. Proto si Schlossberg i Zaino, než se stoupili ze žebříku, pečlivě prohlíželi planinu před sebou. Nikdo si ale nemohl být jist, jak dlouho povrch vydrží být pevný, i když pocit bezpečí, který pociťoval na palubě Elbirea, ve srovnání s pobytem na povrchu, nebyl právě racionálně podložený. Kdyby se skutečně stalo něco drastického, loď by jim nemohla poskytnout žádnou ochranu. Slunce, které viselo těsně nad horizontem, z pohledu obou pozorovatelů napravo, vrhalo dlouhé stíny, ve kterých byly praskleny dobře viditelné. Ale muži měli pocit, že se nic, kam až bylo vidět, v poslední době nezměnilo. Opatrně se stoupili po žebříku. I nejlepší skafandry se mohou poškodit a vyrazili k místu, kde byly zaparkovány traktory. 4 metry vysoká a 12 metrů dlouhá zástěna z kovové fólie toto místo zastěňovala. Stín byl tak blízko slunce příjemným luxusem. Kolem traktorů v něm byly složeny hromady vzorků a nejrůznější technické vybavení. Přístroj, který navrhl Schlossberg, byl za traktorem na severním konci řady, dobře krytý zástěnou. O 4 hodiny později, když skončili s výcvikem, byli stále ještě ve stínu. V poslední hodině se k ním připojil i Hargedon a pomohl jim zbalit vybavení a naložit ho do traktoru, který měl řídit. Zaino se bez potíží rychle naučil, jak se mají provádět pozorování, která Schlossberg potřeboval, a po chvíli se začal chovat nesnesitelně sebevědomně. Schlossberg doufal, když se vraceli na Albireo, že v následujících 12 hodinách kvůli tomu nikdo komunikačního experta neubije. Ale ne, říkal si, není důvod dělat si hlavu. Až vyrazí na cestu, Hargedon je schopen z každého spacifikovat, aniž by přitom byl nepříjemný. Kdyby měl Zaino jet s Ailem nebo Harmonovou, ale to neměl a je zbytečné vymýšlet potíže. Ostatně potíže obvykle nevznikají sami od sebe. Zaino nejenže byl stále naživu, ale navíc byl docela oblíbený. Když na cestu vyrazil první traktor, ve kterém byla Eileen Harmonová a Eric Trackman, jaderný inženýr Albirea. Vyrazili více než hodinu před ostatními, protože stratigrafický vrtací program vyžadoval čas navíc. Traktor odvrčel na jih, protože obě trasy temnou stranou vyžadovaly dlouhou objížďku kolem nebezpečné oblasti na západě. Trasy byly určeny podle stereoskopických fotografií, které pořídili při výzkumu z orbity. Díky citlivým filmům značky Uniquant byla ve světle odráženém od Venuše dobře viditelná i temná strana. Traktor Harmonová Trackman už byl dávno z dohledu, když Mardikian a Aileo vyrazili na jednu ze dvou tras po ozářené straně a o pár minut později se Miriny vydal tou druhou, společně s Mary Spurovou, techničkou kosmických skafandrů, která seděla u zařízení. Obě vazidla rychle zmizela v údolí na severovýchodě mezi hromadami Potela a 300-metrovou ostruhou, která se tyčila přesně na jejich odlodi.
Všechny traktory udržovaly pravidelný rádiový kontakt. Zajno všechno pečlivě prověřil, než předal sledování rádiového spojení Rousonovi. Oblékl si skafandr a přisedl si k Hargedonovi, do zbývajícího vozidla, které se teď také dalo do pohybu. Zhruba ve stejnou dobu zahlédli první traktor, který jel na sever podél kraje nebezpečné oblasti. Hargedon to pochopil jako důkaz, že se trasy nezměnily a výrazně zvýšil rychlost. Kabina byla pěkně naspaná, i když část vybavení ještě připevnili zvenčí. V následujícím týdnu nemohli muži čekat moc pohodlí. Hargedon byl na jízdy po povrchu zvyklý. Zásadně nesouhlasil s lidmi, kteří si stěžovali na drobné nepříjemnosti, jako třeba fakt, že museli spát ve skafandrech. Naštěstí Zajno byl natolik zaujat a vzrušen, že na nepohodlí ani nepomyslel. To vydrželo po celou dobu, kdy museli objíždět hlubokou průrvu v povrchu Merkuru, chvíli na sever od lodi, teprve pak na západ k temné polokouli. Po nějakou dobu přesně sledovali trasu traktoru Harmonové, i když na tvrdém povrchu nebylo vidět nejmenší stopy. Pak Hargedon uhnul na jeho západ. Jezdil tudy dost často na to, aby věděl, kdy odbočit, i kdyby trasa nebyla označená tyčemi, u kterých byly seismografy. Měli sebou i fotografické mapy. S jejich pomocí bylo i pro Zajna snadné sledovat postup traktoru, dokud zůstávali ve slunečním světle. Nicméně, jak postupovali na západ, slunce se ponořovalo hlouběji a hlouběji. Za 2 hodiny se spodním krajem dotklo horizontu, takže většina lávové planiny, nadmořské výšky 0, byla ve stínu a dál putovali polostínem. Světlo odrážely kamenné štíty, které se dosud tyčily do planého jasu. Trochu ho vracela atmosféra a také objekty zářící na nebi, jako země. Ale i když zapnuli reflektory, bylo těžší a těžší sledovat cestu a tyče seismografů. Zajno si začal připadat menší a menší, ale pýcha mu bránila to přiznat. Jestli si toho Hargedon všiml, nedával to nijak najevo. Hodil Zajnovi na krk starost dobře o polovinu všech přístrojů, což byl úkol každého jeho partnera, a nebral přitom ohled na práci, kterou mladší kolega dělal pro Schlossbergera. Pochopitelně, že to také mohl dělat proto, aby měl radista starostí nad hlavu a nemohl přemýšlet o nepohodlí. A nebo to mohla být Hargedonova normální představa o spolupráci. Ať už to bylo z jakéhokoliv důvodu, Zajno měl málo času starat se o rádio, jakmile vjeli na temnou stranu. Stihlo jenom jednou nebo dvakrát prohodit pár slov s těmi, kdo zůstali v lodi. Hovor by mu možná pomohl zlepšit náladu, protože by určitě zjistil, že v lodi se od chvíle, kdy odjeli, neděje vůbec nic zajímavého, zatímco on sám se v traktoru určitě nenudil. Ale tento stav neměl vydržet dlouho. Těsně předtím, než uplynuly 4 hodiny od okamžiku, kdy opustili Albireo, dostihlo je naléhavé vysílání Kamily Barketové. Hlas mineraložky vyjadřoval současně profesionální nadšení a vážné varování, ale každý, kdo ho uslyšel, musel okamžitě pomyslet na nejistou stabilitu povrchu Merkurové vrstvy. Vysílání bylo určeno jejím kolegům geologům Merdikianovi a Harmonové, ale Zajna zaujalo při nejmenším stejně. Joey, Aileen. Nad severovýchodní ostruhou se objevilo něco, co vypadá jako sloup černého dýmu. Samozřejmě to nemůže být ze skutečného ohně. Sice mi není jasné, z čeho to pochází, ale podle intenzity a hustoty to vypadá, že ten zdroj musí být pěkně horký. Ze všeho, co jsme od okamžiku příletu sledovali, je to nejblíž vzniku nového vulkánu a rozhodně to není jenom z nějaké další hromady žhavého popela. Myslím, že byste zrovna mohli být dost blízko, abyste to prozkoumali, Joey. Vidíte něco? Odpověď z Mardikianova traktoru sice Zajno a Hardegon neslyšeli, ale odpověď Barketové vnesla do věci jasno. Tak to mě nenapadlo. Ano, řekla bych, že je to dost blízko trasy po ozářené straně. Nebylo by praktické, abyste se zastavovali a vraceli. Já můžu vylézt ven a podívat se na to,
a pak dám vědět vám. Pokud bude cesta zpátky zablokovaná, budete mít spoustu času vymyslet jinou. Hergedon a Zaino se na sebe v následující krátké pauze tázavě podívali. Já vím, že nejsou, pokračoval hlas, odpovídající na slova, které nemohli slyšet. Ale je to pouze 5 nebo 6 kilometrů, řekla bich. Tak 3 kostruze a ne o moc dál k místu, odkud už vidím na druhou stranu. Většina té cesty je ve stínu, takže to klidně zvládnu ve skafandru. Nemá podle mého smysl, abych odvolávala kterýkoliv z traktorů, které jedou na tmavou stranu. Jejich práce je stejně důležitá jako všechno ostatní. A navíc Aileen už bude pravděpodobně mimo dosah. Ještě mi neodpověděla. Další pauza. To je pravda. Nicméně to znamená obětovat jednu sadu nahrávek ze seismografů. Ne, počkej. Můžeme se pro ně vrátit později. A Mel může zaznamenat počasí při příští cestě. Je ještě spousta času. Pauza. Tentokrát další. Máš samozřejmě pravdu. Chci se jenom v rychlosti podívat na vulkán, jestli je to opravdu ono. Necháme ostatní, aby splnili svoje úkoly. A až pojedete zpátky, můžete to ověřit pozorováním z druhé strany. Jestli vám to blokuje cestu, je pořád čas najít alternativní trasu. To můžeme udělat mezi tím společně nad mapami, jen tak pro jistotu. Zaino se znovu podíval na svého společníka. Já mám teda štěstí, vybuchl. Chytnu se první šance vypadnout z lodi, abych tam nechcípnul nudou. A jakmile vytáhnu paty, jediná zajímavá věc na celý výpravě se stane. Právě na lodi. A kdo se tě prosil, aby se jel se mnou? Ale jasně, že za to můžu jenom já. Nikoho neobvinuju. A kdybych zůstal na lodi, tak by určitě ta sopka vybuchla někde tady. Nebo by počkala, až budeme pryč. Jestli to tedy je sopka. Doktorka Burketová si nebyla úplně jistá. Nebyla. A já bych vsadil krk na to, že se právě teď souká do skafandru, aby mohla jít ven a podívat se na to sama. Doufám, že se s něčím zajímavým vrátí, dokud ještě budeme v dosahu, abychom to slyšeli. Hargedon pokrčil rameny. A myslíš, že taky je jenom tvoje štěstí, že jedeš na temnou stranu? Víš přece o rádiu víc než já. Je ti přece jasné, že tak daleko signál nesahá. To tě předtím nenapadlo? O tom jsem nepřemýšlel, stejně jako ty. Prostě to byla smůla, ale nebudu nad tím fňukat. Budem pokračovat v práci, ne? Hargedon souhlasně přikývl, možná trochu udiveně, a traktor se znovu vydal na cestu. Tma kolem se prohlubovala, lávové provazce ve světle reflektorů temněly. Nebe se propadalo do půlnoční černi, ve které světla hvězd vypadala ještě jasnější a rádiové spojení s Albirem se začalo trochu trhat. Hustota plynů v ionizované vrstvě byla dostatečná, aby molekuly začaly reagovat s volnými elektrony. Na temnou stranu dosáhne výron ionizovaného plynu jen občas a jakmile zřídne, slábne i rádiové spojení. Další vysílání Kamily Burketové bylo už slyšet velmi špatně. Přesto mu bylo rozumět natolik, aby to upoutalo pozornost obou mužů v rádiu. Říkala. Určitě je reálná a pěkně nebezpečná. To je. Takovou věc jsem nikdy neviděla. Spousta lávy z něčeho, co vypadá jako... ze stejného zdroje. Část má vysokou hustotu a vytváří rychle rostoucí kráter. A část je velmi řídká a vytéká odněkud ze spoda. Ten proud už kompletně zaplnil údolí, kterým vedly trasy na ozářenou stranu a teče dál podél něho. Budeme muset pro traktory najít jinou zpáteční trasu, která... Rychle se rozšiřovalo, když jsem to viděla naposledy. Nevím, kolik toho ještě vyteče. Ale pokud se to nezastaví, nic před tím proudem naší loď nezachrání. Sice se to nepřibližuje rychle, ale blíží se to. Navrhuji, abychom všechny traktory otočili a vrátili se. Kapitán Rawson mi připomíná, že máme palivo jenom na jeden start. Pokud opustíme toto místo, nemáme už jinou možnost, než definitivně opustit Merkur.
Arnie, René, slyšíte mě? Zaino odpověděl okamžitě. Slyšeli jsme většinu, doktorko. Opravdu si myslíte, že loď je v nebezpečí? Nevím. Jediné, co mohu říct je, že jestli ten proud lávy poteče dál, pak bude loď muset odletět, protože celá tahle oblast bude dříve nebo později zaplavena. Nemohu odhadnout, jak pravděpodobné. Ověřím to ještě za chvíli a zkusím provést nějaký odhad. Je to hodně jiné, než jsou sopečné erupce na Zemi. To jste už možná slyšeli. Musíme zkusit odvolat taky Aileen a Erika. Ale já se jim nedovolám. Asi jsou už mimo můj dosah pod ionizovanou vrstvou. Možná vy jste dost blízko, aby slyšeli vaše volání, když použijete správnou vlnovou délku. Rozhodně to zkoušejte. A ať už se s nimi spojíte nebo ne, měli byste sami radši taky vyrazit zpátky. Hargedon ji v této chvíli přerušil. A co na to říká doktor Mardikian? Většina seismografů, které jsme měli objet, je ještě před námi. Myslím, že výpravě velí kapitán Rawson, ale jestli vás to uklidní, tak doktor Mardikian už se také otočil a vrací se. Taky neprojel celou trasu. Tak šup, otočte se a ať už jste v lodi. A Arnie, ty pozbírej veškeré své umění radisty, které jsi zatím vůbec nemusel použít, a dej to vědět Aileen a Erikovi. Udělám, co bude v mých silách, odpověděl Zaino. Ale stejně byste měla nahrát zprávu, aby se vrátili, a nechat ji trvale vysílat na... Moment, na kanálu F. Dobře, a budu připravena na podrobný průzkum nového vulkánu, jakmile se vrátíte. Jak dlouho to asi bude trvat? 7 hodin, možná 6,5, odpověděl Hargedon. Musíme jít opatrně. Velmi správně. Až přijedete, zůstaňte venku. Rozhodně se chci jet na tu sopku podívat zblízka. Skončila hovor. A zrovna tohle musíme slyšet naprosto čistě, poznamenal Hargedon, když otáčel traktor na zpáteční cestu. Nespím už 14 hodin a z toho asi 10 bez přestávky řídím. Cesta k lodi bude trvat asi dalších 6 a hned mám být svěží a připravený na další průzkum. Nechceš, aby chvíli řídil já? Nabídl se Zaino. No, asi to jinak nepůjde, ať už chci nebo ne, odpověděl Hargedon bez nadšení. Chvíli ale ještě pojedu, dokud se nedostanem někam, kde bude lepší světlo. A ty se radši starej o rádio.